Panpsychismus je filozofická teorie, která tvrdí, že existence vědomí není omezena pouze na lidi a zvířata, ale že se jedná o univerzální rys celého vesmíru. Podle této teorie má každý objekt, i ten nejmenší nebo zdánlivě neživý, určitý zárodek vnímání, zkušenosti nebo vědomí. V následujících částech videa si podrobně popíšeme nejzákladnější principy panpsychismu. Vědomí nebo určitý zárodek vědomí je základní vlastností reality. Tak nám to aspoň panpsychismus prezentuje. Tím nám chce mimo jiné říct, že vědomí jako takové není výsledkem složitých struktur, do kterých spadá i náš mozek, nýbrž že se vědomí nachází již v samotných základech našeho světa, například v elementárních částicích. Obvyklým tvrzením panpsychistů je, že vědomí se rozděluje do jednotlivých stupňů, a to podle jeho kvality a intenzity. Takže úroveň vědomí složitého organismu, jakým je ku příkladu člověk, je intenzivnější a kvalitnější než úroveň vědomí, dejme tomu atomu. Spolu s tím přichází i přesvědčení, že čím je entita komplexnější, tím je i její vědomí rozvinutější. Život by v tomto podání nemusel být pouhým náhodným jevem, nýbrž prostředek, který hmotě umožňuje nabít vyšší stupně vědomí. Zároveň se nám otevírá i otázka Boha. Budeme-li počítat s tím, že různé stupně vědomí se od sebe liší tím, jak moc rozvinuta je jejich kapacita vnímat okolní podněty, protože i člověk samotný je schopen střebat nepatrné procento všech informací v jeho okolí, pak můžeme říct, že Bůh je tím nejvyšším stupněm vědomí, které je schopno vstřebávat absolutně veškeré množství informací, které existuje a kdy existovalo. Zároveň můžeme narazit na teorie, které si stojí za tím, že Bůh je kolektivní vědomí všech entit, které vědomím disponují. Panpsychismus nabízí alternativu k tradičnímu dualismu, který odděluje mysl a tělo jako dvě samostatné složky, i materialismu, který považuje mysl za jakýsi produkt fyzických procesů. Tvrdí, že mentální a fyzické aspekty jsou dvě strany téže mince. Vnější strana hmoty je fyzická a vnitřní strana je mentální. Podle panpsychistů není rozdíl mezi tělem a myslí tolik propastný, jak se na první pohled jeví. Jelikož, jak jsem už zmínil, podle panpsychismu obsahuje každý prvek kosmu jak fyzický aspekt, tak aspekt mentální, takže se dá říct, že jedno bez druhého nemůže nikde existovat. Namísto hledání mostu mezi dvěma odlišnými substancemi, tedy hmotou a myslí, panpsychismus tvrdí, že žádný most prakticky neexistuje, protože hmota sama o sobě není bezduchá nebo čistě mechanická, ale nese v sobě mentální aspekt. Tento přístup posouvá otázku z jak může hmota vytvářet mysl na jak různé úrovně vědomí souvisejí s fyzickými strukturami, na což jsem narážel už v jedné z předchozích částí videa. Z této perspektivy tak dochází k odstranění potřeby vysvětlovat interakci mezi dvěma odlišnými substancemi a díky tomu se dostáváme k závěru, že podstata vesmíru je ve skutečnosti jednolitá, nicméně doprovodné jevy této jednolitosti utvářejí iluzi rozmanitosti. A to opět podporuje teorii, že vesmír je jeden celek a nikoli jen soubor náhodných a nesourodých prvků.